Utkání mezi první FK Příbram a Slovanem Liberec jsme se vám rozhodli zprostředkovat také jinou formou, a to pohledem malého Klučiny, který nastupoval spolu s brankařem Kovářem. Zajímavostí je to, že tento chlapec šel brankářem Kovářem a vedle něho šel ve dvojici Jakub Řezníček. Souboj těchto dvou hráčů byl i v následném utkání velmi důležitý pro průběh celého zápasu. I nadále se vám bude snažit marketingové oddělení první FK Příbram přinášet pohled do zákulisí první FK Příbram, do hráčské kabiny a do tréninku pomocí kamery GoPro a dalších technických zajímavostí. Zdar! Čau! Kopaj na zdar! Pojď!